Milé kolegyně, milí kolegové, vážení hosté, dámy a pánové. Mám tu čest zahájit 28. roční konference knihovny současnosti, největší knihovnické konference v České republice, která se letos historicky poprvé koná ve virtuálním prostoru s případným podtitulem Knihovny mimo čas a prostor. To také reflektuje úvodní znělka, kterou jsme právě vyslechli. Kdo jste účastníkem konference knihovny současnosti pravidelně, tak víte, že v úvodu obvykle zaznívá zdravice někoho z Ministerstva kultury. A mám to potěšení vám sdělit, že tentokrát svou zdravici přednese osobně pan ministr kultury Lubomír Zaorálek, byť z předtočeného záznamu. Pane ministře, máte slovo. Jedem. Milí knihovníci, je pravda, že jsem měl takový cíl, že musíme udržet teď na podzim knihkupectví knihovny otevřené a byl jsem přesvědčen, že se nám podaří vytvořit podmínky, kdy bude možné, aby právě vaše instituce celou dobu fungovaly. No, teď je jasné, že se to nepovede a nepovedlo. Prostě zdraví je nejdůležitější. Takže po nějakou dobu nyní se nedá nic dělat, vy budete muset pracovat doma a já bych vám rád chtěl popřát, abyste zůstali zdraví. Chci vás ujistit, že jakmile se situace bude zlepšovat, tak právě knihovny, knihkupectví budou první témata, která se budu snažit vrátit do hry v té oblasti kultury. A jsem si jist, že knihovny jsou tak nezastupitelné v této zemi, že o jejich osud není třeba mít strach. A tak bych vás rád ujistil, že i při jednání s představiteli měst a krajů budu dělat všechno pro to, aby ta síť knihoven, kterou tady dneska máme, aby nebyla poznamenaná touto epidemiovou krizí. Takže já to cítím jako jednoznačně věc, kterou musíme udržet a knihovny musí svou funkci plnit po skončení této krize stejně jako předtím. To vám slibuju, přeji vám, ať jste zdraví a doufám, že to bude za pár týdnů lepší. Děkujeme panu ministrovi. To, co jsme slyšeli, byl vlastně velmi silný politický příslib. Tak to je dobrá zpráva, tak já pevně věřím, že pan ministr svůj slib naplní a že se mu skutečně podaří prosadit to, aby knihovny nebyly negativně poznamenány tím, co se ve společnosti děje. Vážené dámy, vážení pánové, víte, že v posledních letech se knihovny čím dál výrazněji profilují jako instituce vzdělávací, nejenom tradičně kulturní, a od toho se také odvíjí čím dál tím výraznější spolupráce knihoven s rezortem školství. Díky tomu se zástupci Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy v posledních letech objevují na naší konferenci, bývají čestnými i hosty, i přednášejícími. A já mám teď to potěšení požádat o pozdrav a pozvat na virtuální pódium náměstka ministra školství, mládeže a tělovýchovy pana doktora Karla Kováře. A ten bude mluvit živě. Pane náměstku, máte slovo. Tak dobrý den všem, já děkuji panu předsedovi za ta slova. Vnímám to naprosto stejně, že význam knihoven z hlediska vzdělávání, vzdělávací politiky České republiky zásadně roste. Tedy dámy a pánové, dovolte mi vás pozdravit prostřednictvím ministerstva školství a je mi ctí, že byť jen virtuálně mohu pozdravit toto shromáždění na velmi z mého pohledu aktuální téma knihovny mimo čas a prostor. Já si myslím, že stávající doba víc než jindy předtím ukazuje právě na význam a roli škol, složitost vzdělávacího procesu, že si každý z rodičů, zaměstnanců i zaměstnavatelů uvědomuje, jak je vzdělávací proces náročný. A věříme a vidíme, že stále více lidí oceňuje i práci učitele, která byla dlouhodobě velmi podceňována. Za důležitou věc považuji, že jeden ze základních pilířů vzdělávání je právě mezigenerační přenos sociokulturních hodnot. To je ta věc, která v současné době, zvláště v distanční výuce, je velmi obtížně řešitelná, ale je velmi důležitá pro soudržnost společnosti a o to, aby se vlastně vytvářela nějaká národní kultura, národní bohatství, aby to nebyly jenom poznatky, aby to nebyla jenom příprava na zaměstnání, aby to nebyl jenom tlak na profesní přípravu. To je v současné době velmi omezeno.
Právě dnes je tomu ale 14 dní, co byla vládou České republiky přijata, schválena a projedena na strategie vzdělávání 2030+, která právě velmi cílí na propojení formálního vzdělávání, to je z toho vzdělávání ve škole, a neformálního vzdělávání, jehož význam zásadně roste. Neformální vzdělávání právě pomocí spolupráce s paměťovými organizacemi, uměním, kulturou, vědou, zážitkovou pedagogikou a dalšími věcmi, které chceme do toho vzdělávání nutně dostat, které chceme doplnit. Ta škola by měla být daleko více otevřená, neměla by se odehrávat právě pouze v lavicích a neměla by se také odehrávat pouze ve virtuálním prostředí. Takže já věřím skutečně v to, že návštěva paměťových institucí, muzeí, knihoven, vědeckých parků a dalších se stávala v současné době a rychle se obnoví ta spolupráce a skutečně prostě budeme partnersky spolupracovat na tom, aby prostě se nejen děti, ale i dospělí, případně i seniori mohli dále rozvíjet, mohli se starat o své znalosti a vědomosti. Pro mě osobně vlastně mě ukázalo až možná studium na vysoké škole, zejména postgraduální studium, že knihovna je vlastně možná tou hlavní institucí, kde se člověk může maximálně soustředit, má velmi dobrý vlastně přístup k zcela moderním a novým informacím. Já jsem si zcela jist, že vlastně nejvíce pro své vzdělání jsem udělal tím, že jsem téměř 2 roky nepřetržitě v rámci postgraduálního studia strávil v knihovně. To mě dalo skutečně do života nejvíce. Tím nechci podceňovat školu předtím, ale tady jsem jakoby mentálně cítil, že ten posun je největší. Takže já doufám, že všechny problémy, které v minulosti rozhodně byly a vnímám je i teď a týká se to třeba financování, podpory a tak dále. MEP je to poměrně rozdělené, že se nám podaří najít cestu, jak skutečně spolupracovat a nejen s knihovnami, ale i s těmi ostatními informacemi. Takže děkuji, držím palce a věřím, stejně jako pan ministr, že ta doba, která nepřeje příliš setkávání lidí, že se rychle otočí a že hlavně využijeme ty příležitosti, které nám to dneska ukázalo jako kritickou část. Takže děkuji, zdravím a držím palce. Pane náměstku, děkuji moc krát za vaše slova. Já si možná jenom dovolím ještě dodat k ním, že stojí za zmínku, že když před 101 lety byl přijat zákon o veřejných knihovnách obecních, který řekl, že každá politická obec má zřídit veřejnou knihovnu, že ten takzvaný Masarykův zákon byl motivován právě především snahou o vzdělání širokého obyvatelstva. A po těch 101 letech má dneska Česká republika v té síti knihoven více než století budovanou infrastrukturu celoživotního vzdělávání, která je svým způsobem unikátní a kterou stojí za to se opřít. I proto pevně doufám, že už v brzké době dojde k podpisu toho memoranda mezi Ministerstvem kultury a Ministerstvem školství o knihovnách a těšíme se na užší spolupráci ještě než dodnes. Dovolte, abych ještě pár slov řekl za sebe a vlastně navážu na to, co teď pan náměstek říkal. Já jsem se své první konference knihovny současnosti zúčastnil někdy v 90. letech, tehdy ještě na Seči, pamětníci pamatují. A tak si odvíjím v hlavě poměrně dlouhý film všech těch ročníků, až teda po ten letošní Mimo čas a prostor. Na první pohled by se mohlo zdát, že po mnoha letech klidného plynutí času je ten letošek strašně jiný. Že je vybočením z normálu, po kterým se zase všechno vrátí do starých kolejí. Nic podle mě nemůže být vzdálenější pravdě. Především svět se do starých kolejí nevrátí. On to ostatně ani neumí.
Pantarei, vše plyne, říká Platón. Všechno to, co prožíváme v současné době, s námi v nějakém smyslu zůstává už navždycky. V dobrém i zlém. A ano, dnes se naše pozornost upíná hlavně na to zlé. To je asi logické. Jsme uprostřed jedné z největších krizí, kterou naše generace pamatuje. Spousta lidí se bojí o svoje zdraví i o svoje životy, o svoje blízké. Všichni si uvědomujeme, že za dveřmi přešlapuje velká ekonomická krize, která je nevyhnutelná. Ledaco dnes buzuje obavy. Pojďme si ale v téhle chvíli připomenout, že každá krize je příležitostí. Že každá krize je katarzí, která pomáhá najít smysl věcí. Chcete-li, odděluje zrno od plev, důležité od nedůležitého. Je cestou, jak razantně a radikálně proměnit to, co třeba už léta cítíme, že proměněno být mělo. A jsem přesvědčen, že současná krize a i ta nastávající ekonomická je pro knihovny velkou příležitostí posílit své postavení ve společnosti, nebo možná lépe vyjádřeno, posílit svoji schopnost poskytovat lidem atraktivní, relevantní služby, které jim pomohou vyrovnat se se vším, co je čeká. Když popírám tezi, že letošní roční konference je dramatickým vybočením z léta plynoucího poklidného toku, tak je to i proto, že vůbec popírám tu úvahu o tom, jak to dlouze poklidně plynulo a teď je to jako jinak. Ono to nijak klidně neplynulo. Já když se ohlédnu na těch 20 let dozadu a promítám si ty ročníky konferencí, tak žádný líně plynoucí tok nevidím. Vidím peřeje a místy vodopády, mezi nimiž ten letošní vlastně zas až tak dramaticky nevyčnívá. Když si porovnám obsah letošního ročníku třeba s loňským, tak není tak strašně daleko od sebe. A rozhodně je ten rozdíl menší, než kdybych porovnával loňský ročník s některým z těch starých naseči. A obsah je důležitější než forma. To, že spolu v tuto chvíli mluvíme virtuálně, není tak důležité jako to, o čem mluvíme. Proč to říkám? Říkám to proto, že obsah naší konference docela věrně reflektuje letos, jako ve všech předchozích letech, to, co se v českém knihovnictví děje. A ty peřeje a vodopády, které máme za sebou, ty jasně ukazují, že jsme to zvládli. Že jsme zvládli už spoustu změn, proměn, krizí. A tak já nemám žádnou zvláštní obavu o to, abychom zvládli i tu, která teď zrovna je kolem nás. Znova opakuju, myslím si, že každá krize je příležitostí, každá krize je katarzí, ve které nacházíme sami sebe. Tak chci věřit, že ten obsah, který garanti pro letošní konferenci připravili, bude dobrou inspirací, jak to uchopit a jak jí dál. A teď teda přišla chvíle, abychom si ten program maličko představili, abychom představili jednotlivé programové bloky a představí jejich garanti, kteří je dramaturgicky sestavovali. Jako první bych teď rád požádal o slovo Martinu Volnou, která nám představí blok Knihovny jako pilíře demokracie a přirozená centra komunit. Martino, máš slovo. Dobré dopoledne. Tak krátce bych vás ráda pozvala na tento blok, který jsme pojmenovali podle prvního pilíře nové koncepce rozvoje knihoven České republiky, tedy knihovny jako pilíře demokracie a přirozená centra komunit. Celý tento blok budeme věnovat debatě o tom, co už máme a co už umíme, o tom, že tato role není nic nového, nicméně se musíme dál posouvat. Co všechno k tomu potřebujeme, aby knihovna naplnila vizi pilíře demokracie a přirozeného centra komunity? Co všechno se ještě musí stát, co se musíme naučit? Jaké jsou naše příležitosti, ale i hrozby? A o tom budeme debatovat už od 10 hodin.
a pozvali jsme si komunální političku, místostarostku Vsetína panu Simonu Hlaváčovou, antropoložku a komunitní mentorku Lindu Kovářovou, ředitele Břeclavské knihovny Marka Uhlíře a novináře a publicistu Erika Kabaryho. Takže se určitě připojte. Já děkuji moc krát Martině, která nám představila blog knihovny jako pilíře demokracie a přirozená centra komunit. Dalším blog, který nám představí, se jmenuje stručně a jednoduše Knihovní fondy. Tomáši, prosím. Hezké dopoledne vám všem, vážené dámy, vážení pánové. Dovolte mi, abych vás pozval na odpolední sekci, která se, jak už tady poznamenal pan Zehák, bude věnovat knihovním fondům. Na knihovní fondy budeme nahlížet z různých stránek, jednak ze stránky koncepční, pak ze stránky jejich ochrany, ze stránky nějaké prevence, která se týká aktuální pandemické situace, a zároveň se zaměříme i na jiný typ knihovních fondů, než jsou týká tisícké tištěné, a to na depozitáře dat. Celá ta sekce bude vyvrcholena panelovou diskuzí, kde se každý z vás bude moct prostřednictvím chatu všech přednášejících zeptat na to, co ho zajímá, co ho pálí, co ho trápí, a věřím, že na ta naše odpolední sekce bude takovou jako vaší ochranou proti celkovému zemdlení po víkendu, a věřím, že si to užijete, tak vás srdečně zvu, budu se na vás těšit. Já děkuji moc krát Tomášovi Foltýnovi, který nám představil sekci knihovní fondy. A teď poprosím Janu Linhartovou, která nám představí sekci, která se jmenuje Knihovny a vzdělávání uživatelů. Dobré dopoledne všem z Ústí nad Labem. Já jsem velmi ráda, že se nám s paní ředitelkou Blankou Konvalinkovou podařilo naší sekci naplnit, já si myslím, tak, jak nikdy, protože jsme oslovili mnoho skvělých přednášejících a stalo se to, v co jsme nevěřili, že všichni potvrdili svou účast. Takže naše sekce vám představí knihovny jako atraktivní a bezpečná místa s nabídkou netradičních služeb nejen v době pandemické, ale představí vám i knihovníky a odborníky, které se v současné době snaží o proměnu knihoven. Ukážeme všem, že knihovny umí fungovat nejenom v režimu offline, ale v současné době uměly velmi rychle přepnout i do prostředí online. Zjistíte, že nové služby nejsou jenom doménou velkých, ale jak vidíte v naší sekci, i velmi malých knihoven. A to, co uvidíte a uslyšíte, si mnozí myslí, že do knihoven nepatří, ale my vás chceme přesvědčit o opaku. Naše sekce bude probíhat zítra od 10 hodin. My vás na ní srdečně zveme a můžete se těšit například, jak vypadá makerspace a nové služby v knihovnách, jak umí knihovny i školy být napojené online společně. A na závěr se nevyhneme ani tomu, jak si naši seniori přeměňují do virtuálního prostředí. Takže těšte se na skvělou ochutnávku toho nejlepšího, co v současné době existuje. Děkuji moc krát Janě Linhartové, která nám představila sekci knihovny a vzdělávání uživatelů. Ta bude zítra dopoledne, i odpoledne zůstaneme u vzdělávání, protože odpoledne zítra nás čeká blok knihovny a vzdělávání knihovníků. A já teď poprosím Radku Kodetovou, aby nám tenhle blok představila. Tak dobrý večer, dobré dopoledne, já vás všechny zdravím. Já si myslím, že náš blok vzdělávání knihovníků vlastně navazuje plynule na všechny ty bloky, které tady zazní před námi a potom i po nás, protože neustále mluvíme o tom, jaká je vzdělávací role knihoven, co všechno se nám daří, nebo případně možná i nedaří, co všechno zvládáme, a my bychom vlastně v tom našem bloku chtěli shrnout to, jaké nároky to klade na knihovníky, co se týče koncepce vlastně celoživotního vzdělávání, která nějakým způsobem vznikla, jakým způsobem se za posledních 20 let vlastně knihovníci museli jakou cestou vydat, kam až došli. Budeme se zamýšlet nad tím, co teď dál, co dopředu, co s tím. To je vlastně taková filozofická otázka, kterou rozvine pan profesor Kubíček. Zároveň vám představíme vlastně určitý projekt,
který vlastně zpracovává Moravská zemská knihovna, paní Dilhofová, o tom, jakým způsobem by se mohlo ubírat třeba dál inovační vzdělávání knihovníků. A potom vlastně já bych chtěla představit jeden projekt, který jsem začínala s velkým optimismem, doba mě doběhla, takže možná, že to bude takový trošičku, řekněme, vhled do toho, jak se nám některé věci nedaří a proč. A nestydím se za to říct, co všechno jsem třeba ani nedokázala předvídat a co mě nakonec postavilo trošku, řekněme, nějaké překážky do cesty. A hlavně bychom chtěli vyvolat velkou diskuzi o tom, jaké další vlastně nároky na knihovníky to bude klást, jestli vůbec toto všechno mohou knihovníci obsáhnout, anebo jestli bychom měli začít i uvažovat o tom, že v knihovnách opravdu nebudou jenom knihovníci jako takový, ale že naše služby a vzdělávací potřeby našich klientů jsou tak široké a tak velké, že třeba se staneme i nějakými koordinátory a že vlastně budeme přijímat další a další profese. Uvidíme, co z toho vlastně vzejde, těšíme se moc, začínáme zítra v 13:00. Doufám, že diskuze bude velká a dlouhá. Mějte se hezky, zatím nashledanou. Já děkuju moc Radce Kodetové, která nám představila blok knihovny a vzdělávání knihovníků, čímž se přesouváme už do středečního programu. Středa dopoledne bude věnována bloku, který se jmenuje Knihovny a virtuální prostředí, a já požádám Honzu Kaňku jako garanta, který nám ho představí. Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Název naší sekce je dneska, bych řekl, velmi sexy, protože jsme ve virtuálním prostředí a jsme pouze ve virtuálním prostředí. Už jsme si to vyzkoušeli na jaře, teďka to zažíváme znovu. A je to něco, co by se mohlo zdát jako klišé prostě dnešní doby, ale samozřejmě, jak všichni víte, tak se takhle jmenovala jedna důležitá kapitola a priorita minulé koncepce, ke které se chceme trošku pohlédnout a zároveň vyhlédnout do budoucna. Když jsme s kolegou, mým spolugarantem Ivo Karašem, uvažovali, jak to pojmout tady v těchto nových podmínkách, tak jsme si řekli, že asi nechceme úplně jít formou série příspěvků, ať už živých nebo přetočených. Trošku jsme se, přiznám, báli v formě živého nějakého diskuzního bloku nebo panelové diskuze. A tak jsme zvolili takový kompromis, udělali jsme něco jako anketu, položili jsme vybraným zhruba 10 osobnostem, které jsme vybrali, dvě či více otázek a nechali jsme natočit své odpovědi. Na ty se můžete těšit ve středu v 10:00. Rádi vás uvidíme a všem přeju, abychom v téhle době si našli trošku času na čtení. Ahoj. Honza Kaňka nám představil blok knihovny a virtuální prostředí, nebo knihovny ve virtuálním prostředí, a já se přesouvám do středy odpoledne, kdy nás čeká blok, který se jmenuje Komunikace, koncepce rozvoje knihoven, a já požádám Lenku Hanzlíkovou, aby nám ho představila. Ten, já bych chtěla moc poděkovat za důvěru, se kterou nám organizační výbor této konferenci svěřil poslední blok, tak doufám, že nesklameme. Ano, bude se věnovat komunikaci koncepce, a když hovořím v množném čísle, tak to nebude jenom o mně, ale jsme v tom čtyři, čili já jako vedoucí oddělení komunikace Městské knihovny v Praze, Eliška Bartošová z KISKu, Alena Tománková z Městské knihovny v Praze, která je koordinátorka projektu Viskového, který na to má přidělení, a Bára Buchtová. Myslím si, že ta jména znáte, víte, na co se můžete těšit. Dozvíte se nejenom něco o koncepci, ale hlavně o tom, jak její obsah dostat ke knihovnicím a ke knihovníkům, a to nejenom informačně, ale i tak, abychom vlastně dokázali jim říct, že je to nějaký důležitý dokument, který opravdu
potřebují ke své práci, jak ho mohou využít a které jeho pilíře by si mohli nebo měli vybrat tak, aby byly pro ně prioritní. No a samozřejmě doufám, že se nám podaří přesvědčit i vás, že nová koncepce rozvoje knihoven je důležitým dokumentem i pro vaši práci. No a chtěla bych vás všechny ujistit, že i lepíky budou. Já děkuji Lence Handlíkové, která představila blok komunikace koncepce rozvoje knihoven, který nás čeká ve středu odpoledne. Je to tedy chronologicky vzato poslední blok a přesto jeden chybí. Kdo jste byli v loni na konferenci knihovny současnosti v Olomouci, tak si asi pamatujete na nový formát závěrečného dne, na blok, který jsme nazvali Milníky a pilíře, který byl tak pohledem na knihovny zvenku. Většina vystupujících byli lidé, kteří nejsou v knihovnách přímo angažováni, a tak jsme viděli pohledy sociologů a dalších, jak vidí knihovnu zvenčí. My jsme si řekli, že tenhle ten blok by neměl chybět ani letos, ale ten je skutečně mimo čas a prostor. A já teď poprosím Tomáše Kubíčka, který je garantem a hlavním dramaturgem tohoto bloku, aby nám k němu něco řekl. Dobrý den, dámy a pánové, milé kolegyně a milí kolegové. Blok Milníka a pilíře má za úkol poskytnout knihovnické práci reflexy z jiných oborů. Na tom se nic nezměnilo ani v tomto ročníku. Požádal jsem 5 lidí, kterých si upřímně vážím, a oni vím, že si váží knihovnické práce, aby alespoň formou jakéhosi pozdravu či tematizování toho, co je z jejich pohledu podstatné v tuto chvíli na knihovnické práci, vstoupili do naší konference. Jako příslib jejich fyzické přítomnosti na některé z konferencí příští. Procesem Jiřího Přibáně, právníka, sociologa, tu do chvíli působícího na univerzitě v Cardiffu. Požádal jsem Kateřinu Šimáčkovou, ústavní soudkyni, jež právě z hodou okolností vydává knihu Mužské právo, člověka, kterého si vážím nejen kvůli jeho názorům, kvůli jeho pozornosti, kvůli její pozornosti k tomu, zda jsou dodržovány principy solidarity v české společnosti, ale i ochoty komunikovat svoje názory, což nebývá vždy u právníků zvykem. Poprosil jsem Tomáše Šepka, nejenom výjimečného chirurga a člověka, který se léta angažuje v aktivitě Lékaři bez hranic, ale někoho, kdo v té první vlně, v té poslední zkušenosti, kterou jsme měli, založil mimořádný portál U lékaře, online komunikace s lékaři v reálném čase. Požádal jsem Kateřinu Sučkovou, nejenom proto, že je výjimečná spisovatelka, ale je to současně žena, která má za sebou mimořádně úspěšný projekt Meeting Brno, která se pokusila nejenom v rámci tohoto projektu ukázat, že je možné spojovat různé názory, různé kultury, ale i různá náboženství, a to bez křiku a i hravě. A poprosil jsem konečně Jiřího Srstku jako ředitele Týlie. Bez jehož aktivního přístupu k zpřístupnění toho, co bylo digitalizováno v České republice, bychom asi těžko mohli obsluhovat naše čtenáře v tomto pandemickém čase. A tak jako loni byl na naší konferenci Martin Bokenka, tak dnes měl vnést ten druhý pohled vlastně do té problematiky Jiří. Stane se tak opět jenom jeho krátkým vstupem k tématu online komunikace v knihovnách. Jsem hrozně rád, že se všichni, které jsem oslovil, toho úkolu ujali a každý z těch příspěvků zahájí jeden z bloků, které v následujících dnech budete moci zhlédnout. Doufám, že jejich názory pro vás, stejně jako pro mě, budou inspirativní. Děkuji. Tak já děkuji mockrát Tomášovi Kubíčkovi, který nám představil blok Milníky a pilíře, který vlastně bude tvořit svého druhu znělky nebo předznamenání u všech ostatních bloků a bude se tak prolínat celou konferencí. Takže pokud chcete slyšet všechny ty hosty, které popsal, tak se musíte dívat na všechny bloky, ale to byste stejně asi chtěli, protože všechny ty bloky budou stát za to.